Takže začneme odpolední program a tuhle přednášku nám odpřednáší Tomáš a Tomáš. Oba dva jsou vývojáři a nejenom, že vývojáři, oba dva jsou androidí vývojáři a oba dva jsou androidí vývojáři z InMightu. Takže Tomášové, máte slovo. Díky. Já vás všechny zdravím na naší přednášce. Budeme si povídat o užitečných androidách, o užitečných knihovnách pro vývoj na Androidu i pro testování. Takže já se jmenuji Tomáš Ondráček, pracuji ve společnosti InMight jako Android vývojář, jak už bylo řečeno. Já jsem Tomáš Kipta a taky pracuji jako Android vývojář v InMight. Když se tady bavíme o knihovnách, tak dobrá knihovna by měla dělat jednu věc a měla by dělat dobře. Nemáme moc rádi nějaké univerzální velké knihovny. A druhá věc je, dobrá knihovna by měla být open source, protože když si chcete, něco vám nefunguje, potřebujete si to upravit, tak díky open source si to můžete zafixovat. Takže ten dnešní program bude vypadat zhruba takto. Nejdřív si ukážeme nějaké základní knihovny, které pravděpodobně už všichni známe a používáme. Pak si ukážeme knihovny, které používáme přímo při vývoji, ať už pro user interface nebo nějaké networky, nějaký networking requesty na server, image loadery a další. A na konci se ještě podíváme na to testování, jak vlastně efektivně na Androidu testovat. Tak rychlý základ, to, co byste měli všichni vědět, nebo co byste už měli znát, tak je to Action Bar Sherlock, já doufám, že ho všichni používají, respektive je to must have pro aplikace, pokud je chcete mít backportované na Android 2X. Potom je tu Nightfall Android, která vlastně umožňuje používat Property Animation, který bylo představeno v Honeycombu. Je to nový animační framework, který je o moc mocnější než ten předchozí a díky téhle knihovně můžeme používat na všech Androidech, které používáme. No, z těch dalších věcí je to samozřejmě Support Library, tu asi všichni používáte, a Google Play Services pro mapy, billing a další věci. O Google Play Services myslím mluvil Ondra v ranní přednášce, takže pokud jste tam byli, tak určitě jste se dozvěděli všechno důležitý. Tak my vám teď povíme něco o UI, některých UI knihovnách. Bude to drover knihovny, page indikátory a number pickery. K těm drover knihovnám tak je několik implementací, v zásadě ty tři nejdůležitější, tak je to sliding menu, Android menu drover a drover layout, který je součástí support library. Sliding menu je hodně používaná knihovna, dobře se, dá se hodně nakonfigurovat, můžete si vytvořit levé i pravé menu, dá se použít s Sherlockem, ale tam ji musíte vytvořit v kódu, v onCreateu, respektive ta knihovna nabízí nějaké aktivity, které vy si můžete extendovat a rovnou vám vytvoří menu. Tato knihovna má nevýhodu v tom, že není podle nových guidelines, které Google zveřejnil teď na I.O., kdy tady je vlastně odsunovaný content a zobrazuje se pod tím menu. Podle guidelines by mělo naopak menu překrývat content. Tady ta knihovna to zatím neumí, už je tam vytvořené issue, ale ještě to nespracovali. Co dál? Jo, ještě když se k tomu vrátím, jedna z nevýhod může být závislost na mapách, kde pokud nepoužíváte mapy, tak vám to nutí zbytečnou závislost. A není v Maven repozitory, pokud používáte Maven, takže si musíte sami naimportovat. Android Menu Drawer, podobná knihovna. Iniciální setup bych řekl, že je jednodušší, má levé pravé menu, ale dokáže vytvářet i horní a dolní menu. A z nových guidelines umí pouze app ikonu, indikátor ikonu toho menu, kdy podle guidelines ta ikona je trošku jinačí, než je standardně v action baru. Jsou to takové tři čárky, které výjíždějí, zajíždějí.
Tohle to umí, ale neumí překrývání kontentu. Také není v Maven repository, takže si musíte naimportovat. A poslední, tak to je Drawer Layout, který se nově objevil v Support Library, to je V4, kterou nejčastěji používáte, a je to v poslední revizi, té 13. Tenhle Drawer Layout vlastně implementuje podle guidelines menu, to znamená, menu překrývá obsah, má správnou ikonu. Nevýhoda je zatím, že to nefunguje úplně přesně s Action Bar Sherlockem. Problém je v té ikoně, která se na Sherlocku neobjeví. To je zatím asi jediná věc a v Sherlocku už je issue na to vydané, takže snad to rychle opraví. Tak, Tome? Takže často v aplikacích používáme ViewPager, který komponentu na horizontální swipeování mezi různými částmi aplikace, různými stránkami. A prakticky vždycky potřebujeme uživateli nějak ukázat, na které stránce se zrovna nachází. K tomu slouží page indikátory. Nejznámější bude ViewPager indikátor od Jakea Hortona, který už je tu zhruba tak dlouho jako ViewPager. Obsahuje několik různých indikátorů, jako ty title indikátor, kde je titulek, tab indikátor, na který se dá tapat, circle indikátor, line indikátor, člověk si vybere. Jak jsem řekl, je už poměrně starší, je odladěná a prověřená. Potom, pokud už máte ve svém telefonu aktualizovaného klienta Google Play Store, tak vlastně v něm se objevily nové taby a nový indikátor, který vyznačuje přepínání mezi tabama, tak už i na to vznikla knihovna od jednoho šikovného programátora. Jmenuje se Pager Sliding Tab Strip a chová se přesně, jako je to v Google Play Store aplikaci. Což ty ostatní neumí. A mluvili jsme už o supportní knihovně, tak i ta vlastně v tomhle může pomoct. Už sama o sobě obsahuje title strip a tab strip. Title strip je titulek na každou stránku, který se swipeuje spolu se stránkou, a tab strip je tapatelný tab. Number picky, vlastně zadávání čísel a různých hodnot na tom telefonu je takové nepohodlné, člověk musí tapat do té klávesnice. A když chceme zadat jednoduchá čísla, tak můžeme to udělat trochu lépe. Příkladem jsou právě number pickery. Na screenshotu je vidět ukázka, jak se dá použít Android Better Pickers, který to je knihovna, která nabízí jednoduché zadávání času, datumů, peněz nebo obecně prostě čísel. Takže uživatel si v jednom velkém dialogu naťuká na velkých číslech svůj čas nebo peníze nebo co potřebuje. Nepotřebuje se vysouvat klávesnice Androidí a ťukat do malých čísel. Android Number Picker je druhá knihovna, kterou jsme tu zařadili, která vlastně backportuje Number Picker, který se objevil v Jelly Beanu v API levelu 17 i na starší Androidy. Tak, tolik UIčku a přesuneme se dál. Přesuneme se k networkingu. Určitě UI by bylo víc knihoven, ale tohle jsou ty používané, nebo respektive my je používáme často. Tak, networking na Androidu je problematický, to asi všichni víte. Existují dva HTTP klienti. Jeden je Apache HTTP klient, ten dneska na nových aplikacích asi už moc nepoužijete. To byla ideální volba na starých Androidech po Froyo. Tenhle klient je jednoduchý, je stabilní, ale už se nějak nevyvíjí. Druhý je HTTP URL Connection, který nejspíš používáte na nových projektech. Ten je rozhodně lepší volbou od Gingerbreadu a na novějších Androidech. Umí například i HTTP Response Cache. A tady s tímhle klientem byl problém v tom, že na Androidu 2.2 měl docela závažné chyby. Takže jak se tohle dá řešit, tyhle chyby. No, pro networking existuje několik knihoven. Tady, co zmiňujeme, tak ne všechno jsou HTTP klienti, jsou to různé knihovny, které vám ulehčí networking. A teď konkrétně ta první, LK HTTP, tak tohle je HTTP klient. Je založený na HTTP URL Connection, ale funguje dobře i na Froyu. Má hromadu feature navíc a opravuje hromadu problémů, které klasický HTTP URL Connection měl. Jednou z zajímavých feature je Speedy protokol,
který vám umožňuje rychlejší komunikaci se serverem, pokud teda to server podporuje. V zásadě to funguje tak, že se drží otevřený socket na stejného hosta a veškerá komunikace na tohoto hosta jde přes ten jeden socket. Umožňuje kompresi gzipem těch přenášených dat, response caching, který HTTP URL connection uměl až od Ice Cream Sandwiche, umí se dobře zotavovat z chyb, umí connection pooling, je to knihovna od Square, o kterých dneska ještě uslyšíme, protože nedávno zveřejnili několik svých knihoven před IO. Ještě k tomu OK HTTP. Vy ho můžete velice rychle vyzkoušet. On má API kompatibilní s HTTP URL klientem, má dokonce HTTP URL connection, má dokonce i verzi, která je částečně kompatibilní s tím Apache klientem, ale ta je neúplná. V ranní přednášce tady Ondra Zahradník mluvil taky o voli, tak se dá použít jako HTTP klient ve voli a tím pádem vám i s tou knihovnou, s knihovnou voli vám dokáže zpřístupnit ten speedy protokol. Použití je jednoduché, prakticky je to stejný kód jako s HTTP URL connection, pouze vytvoříte jiného klienta. Tak. Další zajímavou knihovnou, která se vám může hodit, je Retrofit, což je knihovna také od Square. Je to restový klient pro Android a obecně pro Javu. Retrofit má velice jednoduchou definici API. Ta knihovna podporuje standardní metody, ty nejpoužívanější. Podporuje form encoding, multipart přenosy. Lze volat synchronně, kdy blokujícím způsobem čekáte na odpověď, nebo asynchronně, kdy asynchronní callback se vám vrátí, se vám zavolá na hlavním vlákně. Tato knihovna jde výborně parametrizovat, můžete nastavit toho HTTP klienta, který ho používá. Pokud máte v aplikaci použitý OK HTTP klienta, tak tato knihovna tuším automaticky použije. Dá se nastavovat různý konektor, který vám parsuje data. By default používá JSON a na něj parser JSON. Můžete si nastavit, co se vám zlíbí. Není to nějak složité. Má hromadu dalších nastavení. Tady bychom si mohli ukázat kus kódu, jak je jednoduchá definice retrofitu. Jo. OK, takže to nepůjde. Já to tam totiž nevidím. Já to nevidím. To se škrtí. Já to nevidím. Máš ho dole.
showcase modulu. Tak když si vytváříte toho restového klienta, tak vytvoříte REST adaptér, dáte mu server URL, případně nějaké další nastavení. Vlastně zavoláte create na interface, který vám definuje to restové API. Ten interface definujete jednoduše pouze anotacemi. Ukážete interface. Tak, tady úplně triviální interface, kdy zavoláte gety na GitHubu, je to ten první vám vylistuje followery, ten druhý vám vylistuje forky daného projektu, daného ownera. Takže je to velice jednoduché a použití potom vlastně zavoláte na té vytvořené servise. Tady ještě tohle je konkrétně použití těch forků, kdy jsme vylistovali forky, ukazujeme tady ještě něco, čímž předbíháme trošku, ale naprosto triviální použití. Tak jo, pojdeme dál. Vlastně už tady, když jsem mluvil o tom restu, tak Tomáš mluvil i o JSONu a serializaci, deserializaci. To znamená, v zásadě nejpoužívanější jsou dvě knihovny, JSON a Checkson. JSON má prakticky jednoduché API úplně maximálně a Checkson vyšel z benchmarku rychlejší, takže podle toho si můžete rozhodnout použití. Ale je tu i alternativa. Protokol Buffers je technologie od Google. Je to vlastně přenosový formát dat. Je to binární formát dat. Princip spočívá v tom, že vlastně obsah té zprávy, kterou vy přenášíte, si definujete samostatně v takzvaném protosouboru. Ten protosoubor se pak zkompiluje a výsledkem jsou třídy ve vašem jazyce, třeba v Javě, které si vložíte do vaší aplikace a ty třídy vám umožní jinak držet ty data, které si načítáte ze serveru nebo tam posíláte a taky je parzovat z toho bajtového streamu, který přijde. Z toho vyplývá hrozná výhoda, že vlastně ty třídy můžou být sdílené mezi serverem a klientem, takže vy nepotřebujete se synchronizovat, vlastně máte to furt sdílené zadarmo. Ta zpráva potom vypadá například takhle, když si chcete přenášet nějaký údaje uživateli, tak jednoduše definujete message user, má nějaké property, které si definujete a ten kompilátor vám pak vygeneruje, pokud to chcete pro Javu, tak javskou třídu, která se jmenuje user, bude mít tyhle ty fieldy a jejich getry, setry. Ještě večer, myslím, bude mít náš kolega Pavel Jetenský o tom malé povídání, takže doporučuji si ho pak poslechnout. Tak tohle by bylo všechno k networkingu, respektive skoro všechno. Teď se dostávám k image loaderům. Ještě bych měl poznámku k tomu networkingu, tam určitě patří knihovna Voli, kterou ale zmiňoval Ondra Zahradník v ranní přednášce, takže ji tady nemáme, která je velice užitečná a určitě doporučuji použít. Tak, image loader. Image loader je něco, co vám umožňuje jednoduše načítat obrázky z netu do vašich vyuček. V zásadě existuje obrovská řada image loaderů, které mají různou kvalitu. Jedním z nejpoužívanějších je takzvaný Android Universal Image Loader. Dalším je Picasso, nová knihovna, zase od Squareu. A třetím je Voli, který sám o sobě umí image loading. Android Universal Image Loader je výborně parametrizovatelná knihovna. Můžete nastavit prakticky úplně všechno. Umí pracovat s memory cache, s diskovou cache. S diskovou cache pracuje přímo, že vám vytváří soubory na disku, kde si určíte. Podporuje HTTP URL connection i Apacheho klienta. Explicitně ale nijak nepracuje s HTTP response cache.
což je nějaká cache na úrovni HTTP klienta, který... Tak to je... To je cache na úrovni HTTP klienta, který ukládá responzy, který si pamatuje poslední responzy na disku. Tahle ta knihovna je opravdu výborně použitelná. V základním nastavení se používá jednoduše, ale dá se vytvářet složitější věci. Můžete si vytvářet listenery na jednotlivé koly a je celkově výborná. Druhou alternativou, novou alternativou je Picasso. Tahle knihovna je extrémně jednoduchá v použití. Většinou nemusíte vůbec nic setupovat, stačí vám jeden řádek kódu pro načtení obrázku do vašeho view. To, co jste viděli, tu ukázku, to načítání forků, tak to byly obrázky vlastně těch uživatelů, kteří to forkli, ty byly načítány pomocí Picasso. Picasso používá memcache a disk cache ve formě HTTP response cache. Tady naopak neumí explicitně pracovat, ukládat do souboru ty obrázky a neumí s tím pracovat, pouze na úrovni té response cache. Umí samozřejmě placeholdery, error drawables, umí umí jednoduše provádět transformace. Některé má zabudované, jednoduše si dokážete vytvořit nové transformace. Opravdu triviální použití. Využívá pro stahování obrázku OK HTTP nebo HTTP URL Connection. To OK HTTP je defaultní. Jak jsem říkal, je to zase knihovna od Squareu, takže s tím OK HTTP je dobře. Vlastně dobře s ním umí pracovat, ale v zásadě velice jednoduchá ukázku použití. Ukázka použití je takováhle. Tohle v základním použití načtete obrázek z URL do view. To je všechno. Nic víc nemusíte. Nemusíte nijak setupovat. Tohle vám běží hned. Další alternativou ještě Image Loaderům je ta nová knihovna Voli a tu nebudeme rozebírat. Tak. Od obrázku zpět ke kódu. Ukážeme si něco pro Dependency Injection. Vlastně Dependency Injection je takové hrozně pěkné jméno pro hrozně jednoduchou věc. V zásadě jde jenom o to objektu naplnit jeho proměnný. A to je všechno, takže z toho vlastně vypadá, že my nepotřebujeme žádné speciální knihovny, ale přesto ty knihovny nám dávají něco navíc, co si za chvíli ukážeme. Hrozná výhoda Dependency Injection je při testování, kde my si můžeme pro testy použít vlastně jiné třídy, než které máme normálně v produkčním kódu, které nám usnadňují testování. Java samotná obsahuje Java Specification Request, který vlastně přináší standardní anotace pro Dependency Injection. Z toho vyplývá jedna věc. Ty knihovny podporují tu specifikaci a vlastně sdílí část kódu, takže jsou částečně mezi sebou kompatibilní. Vlastně anotace / inject je společná pro všechny, protože jsou částí standardu Java. Ty knihovny, o kterých se budeme konkrétně bavit, je RoboJuice a Dagger. Takže začneme RoboJuicem. RoboJuice staví nad Google Juice, což je Dependency Injection knihovna od Google, která funguje na bázi reflexe. Z toho plynou ty zásadní nevýhody. Například, teda především, že když aplikace startuje a vytváří si svůj graf dependencí, tak díky reflexi to je hrozně pomalé a zpomalé to start aplikace. Čili ta hlavní nevýhoda spočívá v tom, že naše aplikace bude mít pomalejší start. Když ale tohle si odpustíme, tak vlastně RoboJuice přináší i další příjemné věci, kromě vlastního patternu, a to věci specifické pro Android. Například my si můžeme jednoduše v našich
našich kódech injektovat vjučka, resursy, jako soudrové byly stringy, styly, nebo systémové servisy jsou vlastně jenom se anotuje field a my získáme systémovou servisu a nemusíme volat zbytečný kód. Jaký ještě jakoby ta nevýhoda další je, že všechny naše základní třídy, základní aktivity a fragmenty musí být odděděné od jejich roboprotějšků z knihovny, to znamená aktivity musí být odděděné od roboaktivity, fragmenty od robofragment. Alternativou, která byla vydána v nedávné době, je Dagger. A to je vlastně knihovna od Square. Její princip fungování je diametrálně odlišný. Využívá anotační procesor ke generování kódu. Anotační procesor je standardní součástí Javy, akorát, že možná není tak známý. A díky tomu vlastně nepotřebuje víceméně reflexy až na nějaké detaily. A z toho vyplývá, že vlastně my ten overhead, který je potřeba k té knihovně, je zanedbatelný, protože je to normálně vykonávaný kód jako každý jiný. Výhoda tohoto přístupu spočívá i v tom, že když se při kompilaci vlastně generují ty třídy, když knihovna si generuje své třídy, tak ona může provádět různé validace. Například, když nám v našem grafu objektů chybí nějaká dependence nebo je tam něco navíc, tak už při kompilaci dostanete od kompilátoru chybu, že vám chybí nějaká dependence. A nezjistíte to až při runtimeu nějakou výjimkou. Takže si asi teď ukážeme nějaký příklad, jak se to integruje. Začneme u naší aktivity, která zobrazuje seznam forků na GitHubu, která je pomenovaná Picasso Activity. Takže vidíme, že Picasso Activity má dependence na adaptér, který se použije k zobrazení dat v ListView, a GitHub Service, který si natáhne své data. My je označíme anotací inject a tím vlastně my definujeme své dependence. Když se podíváme na adaptér, tak jeho konstruktor je taky označený anotací inject a tím říkáme té knihovně, tady ten konstruktor zavolej, když potřebuješ tuhle dependenci. A tady ještě jedna další věc, že ten adaptér má sám další svoji dependenci a to je v našem případě kontext. Tak kde se ten, no kontext, ukážeme si, kde se vezme za chvíli. Druhá dependence, kterou aktivita má, je GitHub Service, což je servisa, která používá Retrofit, o kterém mluvil Tomáš. A je to vlastně jenom interface, který si pak Retrofit vezme a vytvoří z něj svoji třídu, kterou potřebuje. Interfacy nejdou vytvářet z nich instance. Páč jsou to interfacy. Takže musíme nějak jinak říct, jak ta knihovna nám má poskytnout tuhle dependenci. To uděláme tak, že si vytvoříme modul, který nám právě řekne, jak vytvořit dependence typu interface nebo abstraktní třída nebo nějaké jiné. Čili do modulu, modul je obyčejná třída s anotací modul. Vytvoříme metodu, která právě nám vrací tuhle dependenci, v našem případě GitHub Service, označíme ji jakože provides a protože nám stačí jedna instance pro celou dobu, tak ji označíme i jako singleton. A vytvoříme si naší GitHub Service přes Retrofit, vrátíme a je to. Vlastně ten adaptér měli jste dependenci na kontext, takže my si tady musíme i někde poskytnout ten kontext, což je tady. Tak. Takže máme poskytnuté dependence, máme je vyřešené. A jak to začíná? A na začátku aplikace, když se aplikace spouští, tak musíme vytvořit graf, což je takhle jednoduché. Vytvoříme graf z modulů, který jsme si definovali. Moduly jsou, to je náš showcase modul, který obsahuje GitHub Service a kontext. A tím máme vytvořený graf. Když chceme, jak jsme měli naši aktivitu a chceme naplnit jejich proměnné, její dependence, chceme získat instanci GitHub Service a chceme získat instanci Forks Adapter, tak vlastně musíme zavolat ten graf a injektnout si ty své dependence.
Čili aktivita se volá inject a ta vezme graf a udělá inject nad a aktivitou a tím se naplní všechny dependence. Včetně těch dependencí. To znamená, ona, tady tím se vytvoří ten adaptér, který mu se poskytne dependence na kontext a kdyby měl ještě nějaké další, tak se to samo všechno vyřeší, pokud to někde poskytujeme. Čili máme takhle vyřešený, máme takhle poskytnutý všechny dependence a všechno to funguje. To je asi k exemplu. Jo. Ta výhoda, kterou tímhle získáme, je vlastně uniformní přístup k těm našim objektům, servisám a podobně. Že když prostě máme, omezíme si tím boilerplate kód, který bychom museli psát, který je zbytečný, jako vytváření těch instancí a poskytování dependencí a tak. Získáme uniformní přístup, že když prostě chceme přistoupit k nějakému objektu, tak vždycky se to udělá takhle. Napíše se tam inject a je to vždycky stejné. Další zásadní výhoda je, že při testování, jak už jsem o tom mluvil předtím, my si můžeme nahradit při testech, například vyhodíme GitHub servis a dáme si tam něco mockovacího a naše testy se tím usnadní. A to si ukážeme za chvíli, až budeme mluvit o testování. Takže pojďme zpět. Teď ještě nakonec knihovenu vývoji se podíváme na ty nejobecnější knihovny, které vlastně my používáme víceméně ve všech projektech a které nám usnadňují práci. Začneme Butterknifem. Tak Butterknife, to je knihovna pro injektování vůček. Asi všichni znáte takový ten nudný kód, kdy zavoláte view, find view by ID a ještě to musíte přetypovat na to vůčko. Tak tahle knihovna vám dokáže odstranit tuhle práci. Vlastně odstraňuje vám ten boilerplate. Opět jako Dagger využívá generovaný kód a annotation processing. Použití je vidět na tomhle slajdu velice jednoduché. Vy si představíte například v aktivitě, si vytvoříte proměnou button, kterou oanotujete inject view, předáte IDčko a potom v onCreateu, v momentě, kde je nasetupovaný layout, tak zavoláte views inject a všechno se vám nastaví. Tady tahle knihovna se hodí dobře například ve viewholder patternu při použití v listech. To vám taky dokáže hodně usnadnit práci a omezit boilerplate. Tak další knihovna oblíbená je Guava. To je obecně knihovna pro Java, která je od Google. Ta možná jako jediná z těch našich dnešních nesplňuje to, co jsme říkali na začátku, že dělej jednu věc a dělej dobře. Guava dělá spoustu věcí, ale věřím, že stále dobře. Já to beru tak jako takový extension do Javy, protože poskytuje spoustu věcí, co Java nemá, anebo co má, ale trochu nepohodlně. To znamená, přináší nám nový kolekce, které v Javě nejsou, nebo immutable kolekce již existujících. Jsou tam nějaké 3D pro caching, utility pro práci se stringama na splitování, joinování, ulehčuje práci s IO a spoustu dalších, má i nějaké funkcionální prvky. A takže je to taková obecná knihovna, která je hodná na všechno. Pro takové každodenní práci. Další, jedna z mých oblíbených je Event Bus. A je to jakoby, je to sběrnice, která umožňuje komunikaci mezi jednotlivýma modulama aplikace, aniž vlastně by ty moduly musely být spolu nějak spojený nějakýma listenerma nebo podobně. Kdo z vás zná iOS, tak něco podobného je NS Notification Center. A Event Bus je vlastně fork Event Busu z Guavy, ale je uspůsobený pro Android. Použití je jednoduchý, vytvoříte si nějaký objekt, nějakou event, tady v tom případě logout event, tomu můžete přidávat vlastní objekty, vlastní parametry, nějaké jiné fieldy. A kde si jinde, třeba v aktivitě nebo kdekoliv v jiné části aplikaci,
si vytvoříte metodu, kterou anotujete jako subscribe a parametr bude mít jediný a sice tu naší eventu, kterou jsme si vytvořili. A kdykoliv se pošle na tu sběrnici zpráva logout event, tak tahle metoda, kde si jinde, která je anotovaná subscribe, tuto bude zavolaná a vykoná se. A to je takový hlavní princip. Opět velice jednoduchý, účelný. Tak, a teď se dostáváme k testování. Takže my, vlastně když jsem testovat, tak můžeme uvažovat momentálně pro naše potřeby dvě roviny, unit testy a UI testování. UI testování jako black box testování, vlastně na to existují také knihovny, od fanřídí MSDKáčko je UI Automator, a nebo existuje i Robotium, kde, a to je spíš jako je pro testery, kteří si tam můžou vytvořit jednoduše ty své testy a pouštět to, takže o tom se teď to dál rozběrat nebudeme a podíváme se na to, jak je to s unit testama na Androidu. Když byste chtěli vlastně rovnou vytvořit unit test a pustit a otestovat si svou aplikaci a bez ničeho dalšího, tak vlastně při prvním volání metody z Androidího kódu dostanete tuhle exception, protože to Androidí jarko, proti kterému se linkuje, je vystabovaný a vlastně nic neumí. Čili musíte se obrátit na SDKčko, který poskytuje tzv. Android Unit Extension plus nějaké mockovací objekty jako mock context a podobně. A nevýhoda hrozná je, že se musí vždycky vybuildit celý APKčko, nahrát do zařízení nebo emulátoru a tam spustit. Což trvá hrozně dlouho, takže je to nepohodlný. A tak. To funguje na JNU 3 a vlastně vždycky se musí zbuildit ta původní aplikace, vedle toho se zbuildí i ta testovací aplikace a v instrumentaci běží spolu a testují. Takže z toho vyplývá, že to je tak strašně pomalý. Nedávno ovšem vyšla nová knihovna, která se jmenuje Roboelectric ve své verzi 2.0, která vlastně přináší tu hroznou výhodu, že ty testy už nemusí běžet na zařízení ani v emulátoru. Běží to jako standardní JUnit testy ve vašem počítači. Takže stačí zkompilovat ty klasy a spustit unit testy v IDE jako každý jiný unit testy. Princip, jak to funguje, je ten, že když se ty unit testy spouští a najednou by se měla volat nějaká třída z Androida, tak ta knihovna na úrovni bytecodu to volání přesměruje na sebe, na vlastní implementaci té dané třídy. To znamená, ta knihovna obsahuje implementace z Androidu SDKčka nebo nějaké vlastní implementace, které slouží při tom testování. Tyhle testy vlastně podporují plně testování aktivit, včetně layoutů. To znamená, když si ten test pustíte, můžete si tam vytvořit aktivitu i s fragmentama. Normálně se tam vytvoří layout a můžete přizpůsobovat ke všem výučkám. Doplňkem k tomu může být Fest, která přináší speciální aserty pro Android. To znamená, když už vám tam ty testy běží a chcete si otestovat třeba list view, že má správný počet položek, tak si jenom takhle jednoduše řeknete assert that list adapter is not null has count, has view type count. Zní to jako pěkná anglická věta. A to je super, pač se to dobře čte a píše. Čili dohromady je to úplně nový pohled na unit testy na Androidu, protože Roboelectric s tím Festem to neuvěřitelně zpříjemňují a posunou dál. A vlastně ta situace předtím byla, že to nikoho nebavilo a bylo to takový strašný oprus. Ale teď už ty testy se rychle spouští a rychle se i snadno píšou, takže se to testuje mnohem snadněji. Ukážem si example. Takže začali opouzání později. Fakt? Ale špatně. Takže když se... Já si přepnu na minor. Snap. Takže když jsme si ukazovali ten náš GitHub service, tak řekněme, že si chceme otestovat tu aktivitu se seznamem forků. A, tak.
Nejdřív vlastně si ukážeme, že ta GitHub service, která byla konkrétně vytvořená pro to restový API, se dá snadno zastínit svojí mokovací verzí, a to tím, že my si vytvoříme testovací modul, který providuje tu samou dependenci, ale overriduje ten původní modul. Čili kdykoliv se s tou inject anotací zavolá GitHub service, teda je definováno, že se potřebuje GitHub service, tak tenhle testovací modul to overridne a poskytne mokovací GitHub service, to znamená, že my nemusíme dělat žádný network request a volat GitHub. Tak a teď k tomu vlastnímu testu. Vytvoříme si aktivitu, standardně zavoláme konstruktor, projedeme si lifecycle, v teardownu to zase zabijeme a potom jediné, co potřebujeme je, protože ta aktivita používá async task loader, takže se na pozadí načítá jakoby ty forky, tak provedeme všechny backgroundové tasky, to vlastně sjede všechny thready na pozadí, co chtějí dělat. Pak si projedeme UI thready tasky, to znamená callbacky z toho loaderu se vždycky se zavolají v tomhle moment. A pak už jenom si najdeme ty naše list view, které tam máme a zkontrolujeme si, že tam je správný počet forků. Celé to běží přímo na počítači, to znamená, že tady pustím, rovnou se to tady pustí, nepotřebuji žádné zařízení a test by měl s trochu štěstí projít. A zelená je to dobrý. Tak. Už se blížíme na konec ještě. My jsme tady ukázali spoustu knihoven a my jsme se řekli, že bychom taky mohli k něčemu přispět, protože spoustu knihoven používáme, tak bychom taky mohli nějakou sami vydat. Začneme v malým, jednoduchou knihovnou, která přidává v zásadě tři věci. Knihovna je na stylovaný dialogy. Získáme s ní tři věci. Za prvé, jednoduchý přístup k dialogům, je to vlastně jeden jakoby příkaz na vytvoření dialogu s nějakým obsahem. Za druhé, ty dialogy vypadají všude stejně, je to v holostylu a od Androidu 2.2 nahoru to bude vypadat všude stejně. A za třetí, ty dialogy jsou stylovaný, takže se dá měnit jejich vzhled. Znamená, my si na všech telefonech s Androidem od 2.2 můžeme tvořit dialogy, které si sami nastylujeme v nějakém, dejme tomu, holozhledu, takže snadno si tady vyměníme standardní modrou barvu, co je v Androidu, za oranžovou. Zvláště na těch starších Androidech tohle stylování bylo problematický. Takže my jsme se rozhodli udělat na to knihovnu a vydat ji na GitHub s nějakým popisem. Můžete si ji vyzkoušet, případně nějaký vylepšit. My ji taky budeme vylepšovat, je to stále ve vývoji. A myslím, že se dostáváme úplně na konec. Díky. Ještě pokud byste potřebovali odkazy, tak až vystavíme tu prezentaci, tak jsou tam odkazy na všechny ty knihovny, co jsou potřeba. Nevím, jestli máme čas na otázky. Je prostor na dotazy, takže se ptejte. Otázka byla REST. REST template ze Springu pro Android jsme taky zkoušeli. Já to používám ve své aplikaci, je to poměrně nějaké mocná template, já myslím, že to asi znáte. Takže ten Springový modul pro Android poskytuje jednak tu REST templateu a pak mechanismus pro OAuth. A já jsem zkoušel tu RESTovou templateu, ta funguje dobře, spolehlivě, dá se dobře rozšiřovat a je jako snadno použitelná. Jo, no, co mi jsme ukázali, ten retrofit, tak vlastně API to retrofitu je takový trochu jiný a mně přijde mnohem takový elegantnější a snadnější. Ten Spring je takový hrozně mocný, dá se to všelijak rozšiřovat, ale jakoby ten přístup k tomu není tak snadný a tak elegantní jako u toho retrofitu. Aspoň podle mě teda. Ano. Umí? Jo, otázka byla, jestli Roblox umí pracovat s aktivitami, které obsahují Action Bar Sherlock. Tak, odpověď ano. V té final verzi, která teď vyšla, už by to mělo být nativně přímo obsažený v té knihovně, že by to mělo fungovat bez problémů.
Pokud náhodou ne, tak se to tam dá snadno doplnit těma vlastníma shadow třídama. Protože dřív to tak šlo a oni teď v té poslední finální verzi měli to opravit k němě tak, aby to fungovalo samo od sebe. Takže určitě to jde. Ještě někdo? Tak jo, takže já bych ještě jednou rád poděkoval tady Tomášovi a Tomášovi.